Meteorický roj je vlastně soubor meteorů, které mají společný původ. Většinou vznikají činností komet nebo rozpady komet. A jeden z těch rojů jsou takzvané tauridy. Zodpovědná za ně je z největší pravděpodobností kometa Enke. Oproti jiným rojům trvají tauridy delší dobu a nejsou tak silné. Jednou za čas bývá meteorů více, zejména jasných meteorů, bolidů. A naposledy to nastalo v roce 2015 a tehdy se nám podařilo napozorovat velké množství bolidů a podrobně jsme je zpracovali a objevili jsme v rámci tohoto roje soustředění těles, které jsme nazvali Nová větev Taurit. Porovnání drah navíc ukázalo, že tato nová větev Taurit obsahuje také při nejmenším dvě planetky o velikosti 200 až 300 metrů. Objev se podařilo uskutečnit díky unikátní síti bolidových observatoří. Ta takzvaná bolidová síť, to je právě síť těch automatických bolidových kamer, které jsme pro tento typ pozorování vyvinuli a řekl bych, že jsou to vůbec nejpřesnější data, která o těch tauridách jsou známá. Mohou být nově objevená tělesa hrozbou pro zemi? Ve dráze tohoto, této nové větve taurid se nacházejí i tělesa velká. A pro takováto tělesa už atmosféra není dostatečnou ochranou aby ty tělesa se úplně rozpadly a skořily v atmosféře, ale ta tělesa v podstatě v původní rychlosti nebo jen málo změněnou rychlostí dopadnou na zemský povrch nebo třeba do oceánu a pak už způsobí v podstatě katastrofální důsledky pro zemskou biosféru. Čili z té naší práce vyplývá, že astronomové, kteří se zabývají pozorováním planetek, by se měli soustředit na tuto novou větev a pokusit se zjistit, nejsou-li tam nějaká tělesa, která by se v nejbližších letech nebo desetiletích mohla se zemí srazit.